Čau to lidi, vítám vás u dalšího vedlejšího hraní. Tentokrát tu máme hru Spintars, trošku starší hru, ale jakože dost dobrou. Je to ta simulátor převážení dřeva. Tady tu, tady to video bych chtěl pomoct samozřejmě jako vedlejší hraní, ale i jako informačku. Takže třeba, prostě proč nebyly ty video ode mě, já měl dojebaný Windows, prostě mi nešlo nic pustit. Už nebylo zablokovaný. To jsem vyřešil jako přeinstalací. Takže mám úplně nový Windows, si všechno jsem se instaloval znova. Takže páni, vám přenáším video tady z té, jako té výborné hry. Která má dost dobrou grafiku i na to, že to mám na nízký. A má dost dobrou optimalizaci, protože já těch 25 frame z toho vůbec neseká. Ale vůbec. Jakože, nevím, asi u Mafie to spíš, jakoby tak na to hledím, ale tady vůbec. V tom díle bych se chtěl dostat já zhruba sem. Jo, pak bych se v dalším díle, já bych se tady udělat tři díly tady toho. V dalším díle bych se chtěl dostat tady k tomu dříví, plus udělat tady to. A v třetím díle to dříví dovíst, což by jelo sem. To by bylo další part. Tak a nyní teda pojďme dál. Je to teda jakoby simulátor, je to ruský, myslím, jakože, nebo takhle. Nevím, jestli jste přímo vyvíjený Rusama, ale určitě jsou tady to ruský stroje. Myslím, že vy, co v tom trošku jako, že ho víte, tak určitě tady ty stroje poznáváte. Já bych se přiznal, absolutně nevím, o co jde. Má to dost dobrou fyziku, hodně dobrou fyziku, jako to zapadávání v bahně je fakt dobrý. Akorát, nevím, jak to tady v reálu, ale vím akorát, že když se máte takhle zamkli diferenci, takže potom ty kola se prostě špatně se s tím autem zatáčí. Tady to až tak není, takže mám zapnutý vlastně skoro pořád. Protože jak to moc nevyjede. Je tady možnost navijáku. Máte poškození, k tomu tady právě potom funguje. Tady vlastně můžete dávat na ten náklad jak různý nástavby, takže tam to můžu dát nástavbu, servis a na ten, z toho servisu si to opravit. Myslím, že to mám na základně, ale to nemůžu vlastně ukázat. Myslím, že to tady jeden z těch traků to má. Jo, vidíte, tady to je ten servis, tady to máte jakoby benzín zase, nebo naftu teda. To vzal přesně, jo, tady máme náš tahač. Ne, sakra, jsem si to tady klikl, výborně. Jo, někom kliknu sem, výborně, tak máme to, můžeme jít dál, aha, musíme nastartovat. Hraju to na pohodu, tady je mod vlastně, který tady můžete zapnout, je to takový jakože mi náročný. Pak je to fakt jako simulace, kde prostě musíte nějak extra rozmýšlet, jak sám, že máte nějak daný ten diferenci, jak vám to třeba může někde ničit. Já třeba můžu zase vypnout, tady to líp zatáčelo. No bych si dostal k tomu první autu, tak bych si měl tady nějaké doleva. Vidím asi, že nějaká cesta, takže bych sem asi jel spíš tudy a zase to natočil doleva potom. Jo. Tady to natočím doleva. Tady to asi zapnu. A jo, pojďme rovně a pak doleva, to asi myslím, že bude nejlepší cesta. Tady ta hra vykonstruje asi 400, takže ani jako už je docela dlouho na trhu a přitom se moc nezlevnila. Stále myslím, že se tady vyšla, teďkom stojí 400. A myslím, že za těch 400, pokud máte nějakýho kamuša, který by to s vám hrál, tak je to hodně zábavný, na hodně hodin si myslím, že to je. Někdo jako jsme od toho moc tak dobrý. Dál co, tady ty hře, nevím, jestli by se dalo něco vytknout, nevím, kolik tě táčů v Rusku takovýhle, nebo já budu říkat táčů, oni jsou to nákladáky, protože kolik takovýhle táčů v tom Rusku je. Já myslím, že tady v tom Spintarsi zrovna moc není. Myslím, že tu jsou tenhle, takový obrovský, pak no, myslím, že to je asi 5 táčů, plus myslím Jeep. Jo, Jeep to je. Má to trošku blbou kameru. Takže teď kam doleva. Ty vole, tady kolem těch stromů, to je na nic. V tom partě bych sem teda chtěl zajít k tomu prvnímu autu odemknout, aby se mohl ukázat, jak to odemykání funguje. Výborně. Možná budeme muset použít i naviják brzo, protože tady fakt projíždí tady tím lesem, no to je teda hodně nic. Aha, tady něco je dokonce.
To je. Jo, to je asi nějaká bývalá chata, bych to viděl. A nevím, proč to nejede. Zapadli? Ne, zasekli jsme se o strom. Skoro jsem dostal hodně poškození. No nic celkem. Pak aby jsem sem ještě jel tím, pak ještě tím servisem. To je strašný, to ovládání. To ovládání taky nic má extra. Ale dá se to s tím bez problémů řídit jako. Maximálně. Výborně. To by šlo, už by se měli projet. Aha, kolik ještě máme takhle v tom lese? A teďko nějak doleva. To asi tudy, když to stačí maximálně doleva. Kdyby to mělo fungovat, nebo mělo by to jít. Sakra. Max. Ano, výborně, výborně. Tady se couvneme, couvneme, nevadí. A teď. To projedeme. Ne, tak ještě furt ne, takže zase. I ta hra je, že fakt musíte točit na místě prostě. Výborně, kdybych jsem to nechal dotočit to kolo celý, tak bychom to možná i projeli. Jo, no, dobře, bugování. Tak, kde je to auto? Tady jsme daleko. Myslím, že bychom si měli vydat tamhle tudy. Vypadalo to tamhle ta cesta líp. Když se tady tomu dá říkat cesta. Nějaká chata. OK. Docela blbý tady ten průjezd. Tam do toho lesa bych se přímo ani nějak nevydával. Nevypadalo to tam zrovna, že bychom nějak to mohli extra projet. A tady vidím za tady tím cestu, takže toho využijeme. Máme 108 poškození. A kdyby jsem to jel po nějaký normální cestě, tak by jsem asi tolik poškození neměl, ale jakož teďka jdu kvůli tomu autu, tak tolik poškození bohužel získám. Zaseklo se to, že no, dobrý. Tady to neprojdem. No to je moc úzký prostě na nás. Poškození furt nějaký někde. Tudy. By to mělo jít. Ještě to zase natočíme kola. Přetočíme. No, ty vole. To fakt asi neprojedu tady vůbec, ne. Ok, couvneme, úplně couvneme, najdeme si nějakou fakt cestu, kudy by to mělo jít projet. Možná tady doleva. Mezi těmahle dvěma stranama by to možná šlo. Jsme se nějak pěkně vyrovnali. To uvidíme. Aha. Ach jo. Kdyby jsem to věděl, tady ta cesta, tak se na to nenapojil. Nemusím brožit tím lesem, nemusím získat nějakých 50 poškození. Možná kolik jsme získali v tom lese. OK. Dáme ta cesta, myslím, že tady to projdeme celkem bez problémů. To je nějaký skokánek ještě k tomu. Přesně chceme. Jo, 132 poškození. A jo, takže tu dodáme pro cestě ten kousek. Teď to vypadá dobře, za chvilku tam asi u toho budeme, jako jsme udělali pěkný kus po té cestě. Za chvilku to začneme točit nějak doprava. Se asi přetočím trošku čas, protože mi to fakt štve nic nevidět. Jo, to je mnohem lepší. Na to mostě musíme opatrně. Jo, fakt se to jede mnohem líp. Tady někde musí být ten trak, mimochodem. Mám 200 poškození. Aha, my jsme to přijali. Tamhle, vidím ho. To je, co to je? To asi ten Jeep? Jo, vypadá to na ten Jeep. Musím počkat, kudy. Myslím, že by totiž to máme po té druhé straně, to bude asi lepší. Takže to musíme se přesouvat tady ten mostík, který je absolutně k ničemu. Se dím, že jsme z něj spadli. Jako třeba teď. Jo, je to ten Jeep.
Co odemkneme? Teď doufám, že to tady projedu. Jo, pěkně jsem to projedu. A máme ho tu. Připínáte se třeba z takhle. Si to přiblížíte tu mapu. Pěknete si a jste tu. Mě zajímá, co tady dělá teďkom. Je, jestli to auto chci poslat do garáže. Nevadí. Pojďme se zpátky do tohohle, pojedeme pro to dřevo. Teď už můžeme jít krásně po té cestě. Že už bychom neměli získávat tolik poškození. Že po tady ta cesta by tam měla podle mě zavíst. Každopádně tady pro tady ten díl to bude asi všechno, protože jsem fakt chtěl dát tady tomu autu, to se nám povedlo. Takže já to tady někde takhle zakotvím a určitě lajkujte, sdílejte všechno, ale myslím, že další díl bude brzo. Každopádně co se týče našich dvou let's play sérií, tak samozřejmě hodlám dotočit, co nejdřív si to stáhnu a dohraju tam, kde jsme skončili. A zatočíme zase nějaký ty díly z toho. Každopádně tady to bylo pro ta první díl od Pintar, z vedlejšího hraní všechno. Pokud se vám to líbilo, zanechte like, odběr a koment. A prostě čekejte na další video. Čau zatím.